Zase zajímavý čemp, já jsem se ale že tady to je takový teplý čemp, ano ne. Tak okay. Jdem zase zpátky na svý au, pozice. Au, já jsem si palcem do mikrofonu. Jo, znělo to tak, no. Tak pojď, ahoj, dá. Když je posám té strany. 2, 1. Já? Čo? Takže skukáš jako dolů, víš jak. Takže čau, Sandra. A čau, já jsem Nelly. A vás vítáme. U dnešního videa. Dalšího videa a dneska to máme druhý díl z naší parkour mapy. Ano, dneska si jdeme přes nich 7 levelů. Ty přemýšlím, jak se jmenuje ta mapa. No, to zjistíme. V minulém videu jsme si dali prvních 8 levelů a teďka jdeme 7 do 15. Ano. Takže my to nebudeme zdržovat, nebudeme se zabíjet a jdeme rovnou na to. Fuj, to bylo hnusný jump. Jinak nevím, jak se jmenuje tady tahle mapa, to jste viděli na konci minulého videa. A já jsem na konci. Ještě. Řeknu ti to hezky no. Česky. Takže zatím ty brdě máme... Dva. Ani ne, minutku videa, nebo už řekla první srdce slovo. No, super, tak to má vypadat. Hop a hop. Level 10, The Big Tree. Neboli, jak bys to přeložila, ale já vůbec strom. Netuším. Z rýží? Cože? Nevím. Jak bys přeložila tady název této mapy? Velký strom. Kde je tisí? No, to jsi na konci, super. 11, the mine. Okay. Tak, come on. Ale jako je to 11 krop, že už to nebude nějak jako extrémně třeba těžší. Mm-hmm. Bo já bych to třeba že psychicky nezvládl. Protože a poněvadž já jsem spíš na ty jednodušší parkour, kam teď. Jako tady? Tam pak. Jako, možná se tam dá skočit, ale netuším. Tak se tam jakoby rozeběhnu naskočit tam. Jo, jasný, chápu. Jako může být zábava. Ale když to odhadneš, tak to i vyjde, ale odhadnout, ne? To je oč tu běží. Musíš tam jako naběhnout a zabočit ostře. Jo, tady musím shiftem. To je super, jak jsem strašně jako úzkej, úzkej to? Jak jsem strašně jakoby nízkej s tím shiftem. Mm-hmm. OK, tady Přesná, nahoru. Můžeš podlízat, že? Mhm. Dostávám nějaký progres tady. No a tady jakoby musíš, ne to musíš, no, no. Tady bych doporučil rozběhnout se už tady od začátku a tam jakoby jenom zatočit prudce. Ty dobrý! Pojďme. Ježiši. One very long digestive tract later. No, takže. Tak se mi Minecraft. What the fuck? Co? Co? Ok, koukám, že i hovor. Koukám. To právě, že Ondrovi lehce spadl internet. Lehce internet jako asi down. No. Spal internet. Jo, tam. Tak. Pak tady, tady a tady. A tak se dostanu tam, vole. Oh. Nejvíc profik v parkouru. Počkej, on dá mi posa video. Vám ho se když tak vložím, jestli to bude něco zajímavého. Is happening right now. Ok, no tak vypínáme. What the fuck? Ok, fakt že zajímavý, mu zšedivěla obrazovka. Že je zrnitá a prostě že to nejede. My volá na mes, proč? Ano? Ano? A říkám, what the fuck? Jo no. Jo no. Já teda zkusím teďka opět zkusit aktivována.
Myslím na to a strma. Bo to jediné mě napadá, ale jakože ono nejde skočit na ten fence. Tam nejde skočit, čo ti šibe. Ondra se na tohle video nepodívá. Jo, to tady už takhle bylo, jo, budeme to... Budeme dělat, že to bylo, Ondra se na to video nepodívá snad. To víš, jo. To víš, jo, tak prasně tady skáču, ještě u toho podvádím. Nebudeš dělat. Se omlouvám, že tohle to dělám, ale... Mě už to tady lehce štve. Tahle mapa. Jako minimálně ten fence určitě nemohl jít skočit. Vol, tak tam nejde ani skočit, Peti. No, finally. Tak, máme to. Teď se reálně chci podívat zpátky na tu jedenáctku. Kde byla? To je tady toto, ne? Jo. Vrátím ten fence, Ondrovi to teda nechám ulehčené, tak jak jsem to měla já. Ukaž mi, jestli jde skočit. Jo, tak jde to asi jenom devil. Tak jeden skok jsme skočili normálně. Tady to je fakt hodně blbý skok, jakože... Když jsem dělal, tak jsem prostě debil, nebudeme dělat, že jsem to neudělala. Skočila jsem to i normálně, tak... Já si teďka počkám, než přijde Ondra na 12 a... Pak to s Ondrou. Dokončíme. Dobrý den. Čus čus, tak jakože tíše doufám, že mi ten komp jako... třeba nebuchne, no. Takže, už jsem tady zpět, nevím, jestli vám Nelly zmiňovala, co se stalo. Ano, mají tam i video, jsem... Je, yeah, zlata, no tak to jsi zlata. Co jsi mi poslal. Jo. Yeah. No prostě jsem mi zbláznil komp, no. Co děláš? Točí s rozběhem, ne s dvojskokem. No já jsem zvyklý na dvojskok, to je taky bezpečnější. Je to dobré. Tady jsem spadl, že jsem se tady pustil shiftu. No přesně tam jí takhle nemáš. Ne? Jak mám jít? K těm ironům. Kde? Aha! A to co je tady za podvody? Jaké podvody? Tam asi má jít. Ne podvody, ale jako nečekané. Jako já jsem tady hodně dlouho přemýšlel, kurma asi má jít, bo to jsem hned věděl, že tam nepůjde skočit přes to dřevo. 12. Desert. Nebo to jsem desert, ještě neskoušela. Tady asi připadám sem. Možná ani jde. Spíš tam, no. Zpátky. Jo, aha, takže... Ty jsi šu**ák vůbec nej. Já jsem nevěděl, že skáčeš. Tak, to se nestalo. Počkáš na mě? Tam? Jo, jo. Co to je, vole, tady? 14. level, no, co bys chtěl? 14. To je 12. Jo? No. Já myslím, že toto je... To jsem viděla, že... jak jsme jak nás to sem portlo. Aha. Nebo počkej, a tam ještě nekončí ten level? Tam ještě nějaké další jumpy? No. Ty pytle, tak to je pěkně jako blbé. Ačka mi píše, jestli jdeme odpoledne ven, no tak jako asi jo, no ale nevím. Nevím, jestli se mi chce úplně za ničkou trávit svůj volný. Oh my god! Dobrý, jsem spadla do té vody, nezabije tě to. Dobré vědět. Však to bylo dobrý, vole, ty že... Se ti nějak sekl Minecraft a já že OK. Trávit svůj volný. Vtipkuju samozřejmě. No to mi důvod nechám. Samozřejmě vtipkuju. Pro nevím, jestli se chce s Aničku trávit můj volný čas. To byl vtip samozřejmě, Anička to je zlatíčko. Taková zlatá Anička, no. Taková zlatá Anička, taková ze zlata, no. Ano, no, ale... bez ní by nebyly tady tyto venky a všechno. No. Dobrý, jsem spadla do té vody, nezabije tě to. Dobré vědět. Však to bylo dobrý, vole, ty že se ti nějak sekl Minecraft a já že OK. Takže jakože nic a teď tady do ten Skype, že tudut. A já že OK, tak mu asi spadl internet, bo já nevím co.
Ty vole, to je hnusný, já jsem to dala jenom jednou. Jako ono navíc, jako to nebyl návrh jako nikoho, žádného důležitého člověka, že jo? To byl nějaký ředitel svazu něčeho, nějakého svazu. Já jsem to dala! Úplně jo? Jo! Jako... Wow! Wait on me, ale můžeš... Tady někdo spínkal nedávno ještě. Čím se, to je opět jako tady Nether, no. Jako tyhle jako nový Nether bloky jsou strašně hezký. A obecně ten Nether, kam teď? Nefunguje mi slime lock. A tady musíš teďka hop. Je to hezký takhle, jakože využí, jakože doopravdy ten creeper Tommy. že jako využil doopravdy všeho, co nám tady 1.16 nabízí, no. Takže pokud byste chtěli další parkour mapy, tak určitě napište do komentářů, my určitě mám v plánu hodit. Musíme si někdy zahrát. To je hnusný jump zase. Protože diversity to je matka všech Minecraft map, by se dalo možná i říct. Kudy? Tudy? Kde? Nevím, počkej, kde jsi? Já? Dobře. Já to zatím jako soně nedávám, no. Tak to je hnusný jump, ale. Já už padám ze zbytečnosti. Já reálně padám ze zbytečnosti už. Já včera, že ej, natočím si. Ne, nemám jít tam, kam si myslím, že mám jít, ne? Jo. Dobrý. Držím se. Já jsem si říkal, že ej, tak super, natočím pár. To nemůže jít tam. Ne, to nejde. Tam nalevo, nahoru třeba? A pak... O slime block a na ten nether. Nether brick. A tady to musíš obskočit takhle pro mě, ne? Jo. Tak to je hnusný jump. A tady nebo kam? Ne, nahoru. Ne, tam. Ne, jo. Jo, nahoru. Ty pytle. Huh. To jsou hnusné jumpy toto, ale... To je hnusný. Odporný přímo. Já jsem skočil za slime block. Ne. Ty jsi to dala? Tak to je nejvznusnej skok, co jsem kdy viděl. Podívej se nahoru doleva. Počkej, proč jdeš tam dolů? Spadl pět dolů. Podívej se nahoru doleva pak. No, podívám. Tady musíš zase na ty slimy. Ježíš Kristus. Kdo by to vymýšlel? Jo, to mi creeper, já zapomněl. Tak jdu první já? To mám dřív za sebou. No. Teda jako nevidím tady jinou cestu, takže to je na 100% turma. Jo, tady musíš, myslím, a musím skočit tam nahoru na ten nether brick. Pojď. Jo, jde to! Já myslím zase zpátky tady. Ok, já budu čekat tady u toho diamond bloku na tebe. Nevěřím. Oh my gosh. Jo, jdu, tak. Tak to je hnusná mapa, ale... Vytlačítko nebo jedna skla? Tam si budeme muset máčkat něco. Si nemyslím. Jako tak proč by tam bylo tlačítko? Dva už. Jak to skáčem dlouho, tak už nám to nepřeje moc. Nelly is specting. Jsem se překlikla. Nelly is creating. Is adventuring. Tam dělat, že to tu od začátku bylo? Tak určitě. Tak nebyl bych, já spadnu úplně na dalším jumpu, že jo? To je také, že v pitli. What are you doing here? Nothing. Stát tam, ale my tady nestojíme, my jedeme, my se nezastavujeme. Ale říkal jsem si, že po té poušti nemůže být nic horšího. Mýlil jsem se. Jo, tak fakt to něco dělá. To jsou checkpointy. Ježiš, já jsem zemdil. Co jsi dělala, provedla? Proč mám tlačítko? Tady je checkpoint, Ondro. Už není, protože tam jako není tlačítko. Kabum. Dobrý je, že tam máš ten checkpoint. Neblbý, jak tady jdeš a mladší jsou ty sklu... What are you doing right now? Tady se to úplně nedá nějak jako čtnout, co?
The end. Ty... Jo, ty už jsi na konci, jo, tak počkej. Jako the end, jako level the end. Ok, tak počkej. Tak neskač ještě ve země. Čekám na tebe. Doufám. Já jsem dostal tu zprávu, tačkovi, kterou jsem psal už před hodinou. To stává občas. Se občas stane. Tatínku. Jdeme. Cepěte. Odeslat, nazdar. Tady už tak. Bylo. Tam cedulka. Why is there a cedulka? To už tady bylo, jo? Já nevím, já tam nejsem, já nemůžu jak jako dokázat, protikázat ani nic. To už tady bylo. Jak někdo budeme řekne, dělat... že ne, tak dostane flákanec. Ale my máme speciální mapu, nám se v průběhu hry upravuje terén a mapa. Ano, ano. Jsi stal speciální verzi. Poměrně často se to děje. Veškej, kudy tady? Je vlastně tam. To víš, že jo. Takže to nějak často, že se nám sama upravuje ta mapa. No, takový. Zajímavé to je hodně. Hustě vypadá ta mapa. Už tady, jo? Okay. Jako přemýšlím, jestli toto je, asi je to správná cesta, ale... Jako na to se dá v pohodě vyskočit, pokud to neprojde na okolo. Not on the chorus. Že nemáš jít na chorus, ok. Kdo by chodil na refren? Nevíš, kdo by chodil na refren? Netuším. Musím toho nechat, ne? Asi. To byl asi ten mine, že? No. Aha. Nic. Jsem si musela rýt, mě už došlo. Používáme příkazy. Já, to je hrozně nadlouho, já nevím, jak se tohle maso hodně přesně jmenuje. Okay. Já říct bych tím. Už jsi žral to jídla? No, tak bych to tu nebyl, když jsem tam to skákala furt. No jo, tak či tak já mám 50. No to je tak, když někdy prostě to jídlo třeba vyhodíš do lávy, že? Nebo tak něco. Jo, aha, jo, tak to v tom případě jo, no. To já zase jako nepraktikuju, no. Zase? Dochází jídlo? No, furt dochází, to je strašný. Kde děláš nějaký umělý checkpointy? Ne. Já jsem z toho jídla vzala málo, víš. Jo, jasný. Not on the chorus. Jdem na chorus. Privět! Počkej, já se tam... Nedám. Okay. You did it! Řekl, že... If you enjoy this map, you can play my... On má další mapy, kámo. Jeden, příští video. Hup! To vyskrivované, víme. Takže vám děkuji, že jste dívali na oba tyto díly. Ano. A jsem tady trošku rozbil mapu. Počkej, musím spravit. Tak... My vám děkujeme, že jste dívali na oba tyto, kam se koukáme tady, tak pojď tady. Pojď tam. Tak, my vám děkujeme, že jste dívali na oba tyto díly a uvidíme se u příštího videa. Mm-hmm. A pokud byste chtěli nějakou parkour mapu od toho týpka, co jste mohli vidět tady, tady toto, nějaké tady ty jeho mapičky, tak můžete napsat do komentářů, anebo můžete napsat nějakou jinou mapu, kterou bychom si mohli zahrát, protože plánujeme tady z těch Minecraft map udělat nějakou pořádnou sérii. Dali si tady mezi tím vyhraje a zničí komplet celou mapu. Já se s vámi loučím a uvidíme se tady určitě videa. Mějte krásně. Čau. Čus. Ještě točíš? Co děláš, Ondřej? Griefing. Tyhle, ta mapa vypadá nádherně, no, se musí nechat. Takhle my si vážíme cizích věcí, ty brdě. Ten týpek se tady drbal s tou mapou, ty brdě. Už víte, že nám nemá teda nic do ruk. Jo, tak to je jasná věc, ne? To je jasnačka takzvaně. Kde byl začátek? Že ho nenajdu, co? Já právě netuším. Dobře, začátek je ještě netknutej, naštěstí. Tam dojdu. To už se snad odpálí sama. Ondro, viděl jsi to? Jo. Ježiš, to je titulek. Poslanci grillují Arenberga.
No, už to asi nechám. Proto tu slušně. Thank you.